ten nápad vlastně jsem nějak vynořil v loňském roce při vzpomínce na našeho otce, který zakládal vlastně zde na Konovsku tu moderní medicínu v podobě ára, anestezie, resuscitace, první lůžkové áro, první některé metody, spinální anestezie a podobně. A vlastně to, že on celý život vždycky také ty svoje vědomosti a dovednosti přenášel svým kolegům, mladším, spolupracovníkům. Takže ta myšlenka, že by bylo dobré proto vytvořit určité pole, nějakou formu, aby se stala taková tradice vzájemné výměny těch zkušeností, aby bylo jednak to vzdělávání ostatních, zároveň určitá taková průprava na nějakou přednáškovou a publikační činnost pro ty mladší kolegy. A ta tradice se zdá, že se opravdu založila a bude pokračovat, to jsme velmi rádi. Po tom loňském ročníku, který byl, myslím, velice úspěšný, se ukázalo, že to je akce, která všechny zaujala, a proto jsem rád, že je tady ten druhý ročník. To ukazuje, že ta akce je úplně mladá, ale že už získává svoji tradici, je o ní veliký zájem. Máme 13 velmi zajímavých přednášek, ten rozměr bude asi jako z loňského roku, to znamená přednášky z oblasti akutní medicíny, ale i další navazující problematicky vlastně ze všech oborů, které má naše krnovská nemocnice. Děláme to, aby to byl průřez všemi obory v krnovské nemocnice, takže zatím je to vždycky formou určité výzvy na jednotlivá pracoviště a to si samo zvolí, které téma, kdo bude vybrán, kdo si připraví tu přednášku. Takže je to iniciativa každého pracoviště. Tak já si myslím, že můžeme být opravdu velmi spokojeni, že zdejší nemocnice má i o něco větší zaměření a některé speciálnější vyšetřovací a léčebné metody než třeba běžná nemocnice této velikosti. My jsme poněkud excentricky vzdálenější od těch vzdálených center, jako je dejme tomu Ostrava nebo Olomouc, Brno, ale o to je důležitější, aby právě v tomto regionu bylo určité místní pracoviště, které i tu specializovanější péči poskytuje. A myslím si, že se to daří velmi dobře v těch posledních letech. Právě třeba jeden z těch příkladů je, že i v Krnově funguje iktové centrum, což je nesmírně důležité pro tu včasnou péči pro ty pacienty z Krnova i z toho okolí, tady z těch podhorského okresu. A to pracoviště za tu dobu ukázalo, že v té síti těch celorepublikových center má velmi významné postavení, funguje velmi, velmi dobře a je zde pochopitelně potřeba ta spolupráce toho neurologického týmu s ostatními radiologi, biochemii, ostatními v nemocnici, ale velmi těsná, zásadní od samého začátku ta spolupráce s terénem, s tou rychlou záchrannou službou a to se myslím, že se nám daří velmi dobře vyvíjet a ty pacienty dostávat k léčbě včas. Neustále na tom pracujeme a zdokonalujeme. Uplatňujeme i ty moderní postupy, které se za ty léta objevily.